kapitola 0 až 20a, strana 13. První cvičení. Přečteme si zadání. Čti, nakresli na osy, spočítej, napiš a odpovídej. Přečteme si zadání slovní úlohy. Na malé větvičce opilila včela deset květů. Na velké větvičce opilila včela o květů více. Kolik květů opilila včela na velké větvičce? Musíme se zeptat. Máme tady otazník. Nakresli na osy. Udělám. Malá větvička. Malá větvička. Včela opilila 10 květů. Tak já si vezmu jinou barvičku, abych to mohl hezky znázornit. A zesílím si. Takže opilovala 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, velká větvička. Ještě si to tady zapíši. těch 10. U té malé, abych nezapomněl. Velká větvička, změním si pastelku. Abychom mohli udělat o 7 více, tak musíme nejdřív udělat stejně. Takže tady je stejně, čili 10, obtáhnu. A teďka o 7 více. O jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm více. Kolik to je? Takže je to stejně, čili deset. A ještě jsme přidali sedm a sedm. Takže deset a sedm rovná se sedmnáct. Můžu si to sem zapsat. Doplním odpověď. Na velké větvičce včela opilila 17 květů. Budu si pamatovat, že o více musím přičítat. A když je to o sedm více, musím přičítat sedm. Budeme pokračovat. Změním si zase na černou. Přečteme zadání, to je stejné jako u předchozího, takže si zrovna přečteme slovní úlohu. Malou větvičku opilovalo deset včel, velkou větvičku opilovalo o devět včel více. Kolik včel opilovalo velkou větvičku. Znázorníme, nakreslíme na osy. Změním si zase pastelku. Malá větvička. Tady deset včel. Tak. Jdeme na to. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá, pátá, šestá, sedmá, osmá, devátá, desátá. Změním si, jo, ještě tady zapsat, nezapomenout. Čili 10. Změním si na velkou větvičku pastelku o 9 více. Takže už z minulé slovní úlohy víme, že musíme nejdřív udělat stejně, abychom potom mohli udělat o více. Takže stejně, 10 a o 9 více o jednu, o dvě, o tři, o čtyři, o pět, o šest, o sedm, o osm, o devět více. Kolik to je? Stejně deset. A k tomu těch devět navíc. Deset a devět rovná se devatenáct. Zapíši si to a doplním do odpovědi. Velkou větvičku o pilovalo 19 včel. Co si budu pamatovat? Ještě jednou. O více znamená přičítat. O devět více to znamená přičítat devět. Podíváme se na druhé cvičení. Přečteme zadání. Použij do počítadlo, spočítej a napiš. Já si rychle tady nějaké dopočítadlo trochu znázorním. Tak, už mám dopočítadlo a všimnu si, že dnes to je všechno o čísle 15. Čili Matýska vložím tak, aby mi ukazoval na číslo 15. No, a pomocí jednotkových pásků budu zjišťovat. Lezu, uh, sunu si tam jedenáctku, tu udělám z desítky a jedničky, takže to budu mít dohromady jedenáct. A budu zjišťovat, kolik mě ještě chybí do patnácti. Jaký jednotkový pásek se mi tam vejde? Pokud se mi tam vejde. Čtyřka, pracoval jsem dobře. No a budu pokračovat tentokrát pořádku. Takže všechno vindám, jenom nechám Matýska v patnáctce a tentokrát si tam vložím jednotkový pásek 8. A budu zkoumat kolik mi ještě chybí do 15. Tentokrát, pokud najdu sedmičku, tak jsem počítal dobře. Takže postupně zkoumejte, z čeho se ta patnáctka může skládat. Takže nyní jsme si prošli celou stranu 13.